Tady máme soupisku s dvojkou, Marek Mazanec v bráně. Je zřídání příkladec 90, Ondřej Kacetl. Jdeme na opravu 321, Martin Marinčin. 97, Štěpán Havránek. 52, Milan Doudera. 13, Jan Zahradníček. 5, Jakub Jeřábek. 7, Karles Čukste. 38, Marek a Ročák. Jdeme na útok. 96, Daniel Voženílek. 65, Tomáš Marcinko. 27, Martin Růžička. 94, Andrej Nestrašil. 79, Libor Hudáček. 56, Marko Daňo. Číslo 8, Aron Chmielewski. 40, Miloš Roman. Číslo 19, Patrik Hrehorčák. 17, Samuel Uček. 22, Vladimír Dravecký. A 43, Daniel Kurovský. Trenér Ostravského celku Oceláři Třinec, pan Zdeněk, Moták.